Jsi to prepal? Mám. Ne, filmík už skončil. Zaspala si. Tak proč si ma nezobudil? Já jsem chcela vědět, jako se to skončilo. Nechcel jsem tě budit, víš. Potřebuji si oddychnout. Chcela jsem vidět ten film. Nemohl jsem tě zobudit. Tak krásně si spal. No, ty jsi taky pozorný. A ty jsi ho normálně sám dopozeral? Hej. Ty jsi. No, jako se to vlastně skončilo? 3-2 naši vyhráli. Ale oni se zobrali. No, jisto. Micka. Mm-hmm. Přišel na takovém bělom koni. No. A dostal žlutou kartu.